Tak ona je dlouhá, na rozdíl od letní, trvala víc jak 2 měsíce. My jsme to měli tak jak každý rok v takových místních podmínkách, kde jsme nejvíc využívali umělou trávu v Kunovicích. Plus samozřejmě nějaká posilovna, Kunovský les, ale je to takové standardní. Měli jsme tam hodně zápasů tím, že to byla dlouhá, dlouhá příprava. A samozřejmě myslím si, že nám to ukázalo kvalitu, kde jsme se snažili posílit to mužstvo, ale samozřejmě to ukážou až ty mistrovské utkání, ale i tak si myslím, že jsme zkvalitnili ten kádr a doufám, že ti hráči se ukážou v tom nejlepším světle. No, přišlo hodně hráčů, vrátil se Bartoš z Prostějova a přišlo hodně cizinců, 2 Slováci, z toho 1 gólman, 2 Srbové, 1 hráč z Afriky a ještě 1 z Koreje. Napověděli, že nám ty hráči to zkvalitnili, ten kádr, zvýšili konkurenci, což je jako vždycky dobré. A myslím si, že i do budoucna si myslím, že by ti hráči se mohli prosadit 2 týmu, což by jsme byli rádi. Tak samozřejmě my jsme 3. od konce, takže určitě se chceme co nejrychleji z těch spodních příček dostat do takových těch klidnějších řad v té tabulce.